Dělení číslem 6, strana 4, cvičení 5, přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak podobnou tabulku už jsme někdy dělali, jenom když si ji teďka prohlížím, tak vidím, že dříve vždycky o méně bylo nahoře a krát méně bylo dole. Čili Matýsek mi tady zkouší, jestli si tu tabulku nejdříve pořádně prostuduji. Tak pozor, 6 krát méně dělím šesti. V prvním řádku o 6 méně odčítám 6 v tom dolním řádku. Tak pozor na to. 48, 6 krát méně, 6 krát menší číslo. 48 děleno 6 rovná se 8. 48 o 6 méně, o 6 menší číslo. 48 minus 6 rovná se 42. Ještě další sloupeček. Takže 6x menší číslo než 24, 24 děleno 6 rovná se 4, o 6 menší číslo než 24, 24 minus 6 rovná se 18. Ukázka stačí, vy to zvládnete, ale pozor, 6x méně v tomhle horním řádku, o 6 méně v tom dolním.